Pohoda. Krásný. Děkuju. Tomu předím. Moukání pust. Máš ještě takovou vodu tam. Máš tam ty hrdce.
Mercedes. Vyšel na mě dokázal. Mercedes, ty vole. Jdu tam prouniknout za něj a tak. Taková chytra sečina. Ty už teď zastaví ten ty vole. Ano, ne, ty vole. Poral, ty vole. Překázat? Vyklo, ne? Kde? To bylo to, co opojte, že jo. A nebo to vem sebou, no, jak chceš. Do toho čovu, to je zatím tady. Zastav to, ale. Jsem sebou, jak se přiblížíš? To přiblížíš? No, nemajde, no. Nejde, jo. Nejde to. Nejde. To tam zase toho ruky. Aha, bych tam, když tam třeba ruky, třeba tohle. Aha. To musí zrudat, to je ruky. Můžete mi? No, to tady jsou. Pojď si foťák, vole. A pojď si sem nikoho. Čau. Tak bych tam tam pomoci žebříkem zatím. Já jsem sousedům volal a on říkal, že to občas chytne, tak hele, přeci já je prý to hnedka tady.